Děkuji za slovo. Já jsem tady kvůli velmi smutnému tématu. Vážený pane premiére, jsem tady s interpelací na to téma, že máme nejvyšší počet mrtvých ve srovnání s okolními státy. Mám tady tabulku vycházející ze zdroje Evropského centra ECDC. Ten počet mrtvých u nás je ten první sloupec, je to okolo 70 lidí na republiku denně a vlastně Slovensko je tady dole, Německo. Já vám to, pane premiére, dám, tuto tabulku, počet mrtvých, protože je velice důležitá. Je to několikrát více než okolní státy a bohužel i od vás zaznívají taková vyjádření, jako by já nic, to virus. Jenže za vaší vlády a vašich rozhodnutích se stalo to, že máme nejvíce mrtvých v Evropě. Já mám na vás 4 otázky, pane premiére. Ta první je jednoduchá. Jak to České republice vysvětlíte? Jaké máte vysvětlení, že máme nejvíc mrtvých v Evropě? Ta druhá je, kolik těch mrtvých musí být, abyste se omluvil za to, že jste ještě v září šířil bludy, nepodložené teorie o slábnutí viru jsou k nalezení i právě ve vašem Čau lidi ještě ze 13. září. To je druhá otázka. A třetí. Dozvěděli jsme se, že jste si neuměl představit, že bude druhá vlna. Z jakých čísel a podkladů jste tedy vycházel a na základě čeho jste v srpnu rušil roušky? A čtvrtá otázka. Jak se připravujete na třetí vlnu, pane premiére? Tak, skončil čas na otázky. Nyní pan premiér má 5 minut na odpověď. Prosím, pane předsedo, máte slovo. No, musím říct, že mě to strašně mrzí, co jste řekla. Protože neříkáte pravdu a vy to dobře víte. A kdyby to řekl ten fejkový Seznam Zprávy, tak bych to ještě bral. A vy normálně lžete. Tak já vám přečtu počty mrtvých v Evropě. Velká Británie 44 tisíc. Itálie 36 800. Francie 34 tisíc, Belgie 10 539, Švédsko 5 929, Nizozemsko 6 873, Rumunsko 6 065, Švýcarsko 2 039, Portugalsko 2 229, Rusko, to asi není v Evropě částečně, 25 tisíc, Ukrajina 6 tisíc, Německo 10 tisíc, Polsko 4 tisíce. Takže vy normálně manipulujete informace a lžete tady na mikrofon. Normálně lžete. Jo? Není to pravda. Bohužel u nás zemřelo s covidem 1739 lidí. Takže není to ani pravda, ani absolutně. Normálně manipulujete fakta. A není to pravda ani poměrově. Normálně sprostá lež. Nic jiného. Jo? Takže já bych si vyprosil ty vaše invektivy. Já jsem připraven všechno vysvětlit. Určitě. My můžeme říkat, já nevím, k čemu jsem se já špatně vyjádřil. Já vám tady můžu číst, jak se vyjádřila opozice 17. 19. srpna, když všichni křičeli, že se chtějí zavádět roušky, tak já nevím, o čem mluvíte. Jo, takže to není pravda. Není to pravda. Já zásadně odmítám tyhle vaše invektivy, vymyšlené invektivy. Jo. A mě mrzí, že skutečně takovouhle záležitost, která je tak bolestná pro lidi,
tady vlastně řešíte. A navíc ještě neříkáte pravdu. Jo, takže to, že není metodika v rámci Evropy a že není metodika ani vykazování bohužel zemřelých. Ano, o tom byla i debata na Evropské radě. A já ani nechci moc o tom mluvit, protože já myslím, že to nevhodné, hlavně ve chvíli, kdy tady vlastně bojujeme o to, aby jsme zachránili, ale zachránili životy všech lidí, protože je to o těch lůžkách. Takže pokud vy tady naskakujete na nějaké vymyslené lži a útoky proti mé osobě, tak já jsem schopen všechno zargumentovat. Ano, naše vláda asi nedomyslela všechno. Vy mluvíte o nějaké vlně. A mě by zajímalo, jak vy definujete vlnu. Co to je vlna? Vlna by byla, kdyby ta vlna skončila. Každý mluví o vlně. Druhá, třetí. A ta vlna nikdy neskončila, protože my jsme nikdy neměli nulu. Takže ten vír nikdy neodešel, když jsme se domnívali, že odešel. A já vám můžu tady číst hodiny, co jste říkali, když jsme přišli, když jsme chtěli zavřít lety do Itálie a do Jižní Koreje a do Iránu a rušili biatlon, jak jste křičeli, proč zavíráte? Potom jste křičeli rychle rozvolňovat. Potom jste křičeli rychle roušky pryč. Ano, stále jste křičeli něco naopak. Takže já nevím, z čeho tuda teďka tohle řešíte. Jako nepochybně, když to skončí, tak to bude předmětem i vyšetřování, o tom nepochybuju, ale tady lídr opozice, pan Fiala, 21.8. křičel, proč zavádíme roušky? Jste zapomněli? Nebyl jsem to já, který říkal, že vir zeslábl 26.8. A my máme tady nějaký rezort zdravotnictví, tam jsou nějaký lidi. Pane předsedo, skončilo 5 minut na první část odpovědi. Kolegyně Richterová se jistě chystá k doplňující otázce. Má na ní 1 minutu. Prosím, paní kolegyně, máte slovo. Na tom grafu, vážený pane premiére, je datum 21. října 2020. Bohužel to skutečně je tak, že aktuálně v přepočtu na počet obyvatel se v žádné evropské zemi neumírá na covid tolik jako u nás. Ten graf je alarmující, Slovensko je zde, Německo je zde, my jsme tato nejdelší čára. To je aktuální stav aktuálních úmrtí, každý den aktualizovaný. Tato smutná situace je zapříčiněna vašimi rozhodnutími. Mě proto zajímaly odpovědi na ty 4 otázky, vaše vysvětlení pro Českou republiku. A zajímá mě to i nyní, protože se ukázalo, že byste se ani nenaučil rozlišovat mezi ODS a Piráty. Piráti vytrvale žádali o přípravu na 2. vlnu. Věděli jsme, že přijde a upozorňovali jsme na ní. A proto nám, když tak doložte, když jsme říkali... Paní poslankyně, skončil váš čas na otázku. Nyní pan premiér má 2 minuty na doplnění své odpovědi. Prosím, pane předsedo, máte slovo. Já chci jen říct, že váš graf je vytržený z kontextu a je nepravdivý. Já mám tady přepočet na 1 000 000 obyvatel, tak, jak se to vykazuje. Jo? Takže já říkám, že tahle debata je skutečně nechutná. Je to téma, která je skutečně neuvěřitelná vůbec, že si to sem dovolujete dávat. A já vám můžu ukázat celou analýzu těch výroků. Různých lidí, různých expertů od března. Ano? Takže já nevím, proč tady to řešíte. Neříkáte pravdu. Není to tak. Jo. A my děláme všechno pro to, aby jsme zachránili každý život. A vy tady přicházíte s nějakým nesmyslem, který je nepravdivý.
Takže nechci tady mluvit o nějakých metodikách, jak to mají na Slovensku, jak to mají jinde. Fakt to je nechci. Ale mě to mrzí, že tady říkáte nepravdu. Protože evidentně lžete. A ty čísla jsou úplně jiná, já jsem je tady čet. Děkuji.